Nie, z toho chlapa, něco udělí, co se nás něco přijde. A jedna, dva, už je to. I co mám celé mám takové. Ne, tady to z druhé strany mám. Ale chtěli, co? Co? Pět. Co chceš rozdělat? Sedm, šest, vztahy, je moc. Nějak, jo. To taky myšlo. Takže třeba, ale peníze žádný. Takhle. Rozumím. Takže všechno, tohle z toho, tohle pět business problémy dělá, věci dělá, mají bavit. Baví kvůli, jak mu přijdu, jo? Jo, jo, jo. Třeba se domluvíme, že třeba od nás oni zase říkali, že zase k něčemu je to dobrý, že to může být potom třeba přechod do nějaké komise. No, vyšší, která má nějaký trenérský, ale nějaký třeba. Jo, takový, protože pro mě tohle to je co, co s někým kouru, no, to nejsou. Co? Co můžu dělat? Že tady udělám kůmlej před tím soustředění nějaký stát, který... Na sebou má 89 zápasů, 75
Secondarci, voti di prova e prova. Thank you.
14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140,